Peťo? Ano? Kde seš? Kam střílíš, pájo? Kam vůbec se mi to nelíbí, tady to. On tam někde je v té džungli. V těch stromech. Ne! A někdo přebíjí! Wow, tamhle je co... Jo, my máme omezený počet nábojů, jo. Co to je? Se přilítlo sklo? Ty máš smouky. Hej, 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 Jirko. Ne, to hodil von. Tamhle běží, jo, je tady. Ten kok běží nahoře. Hele, šel bych nahoru. Na... Co si vystříkla ze mě krev? Tancuj, tancuj, vykrůcaj. Hele! On je tady! Bakra, tady! Já nemám náboje. Ty nemáš náboje? Nemám. Já ti nevěřím. On skočil ten někde. Jo, on tady lítá jako... Pojď sem, kurva, já nemůžu běhat pořádně, já se... Dobrdele! Počil jsem tě, počil jsem tě, Jirko. Hele, jdem ho... Hele, kotku furt tady padá! Jsem... Hele, když budem tady, tak jsme v pohodě, Jirko. Máš termo jak predátor. Hele, někde po straně, Jirko. Ha! Hele, smoke. Smoke. Nazdar! Je tady, teď tam proběh. Tady. Takže po mně nějaký mrt... Jo. Bacha. Bacha, kde jsem? Ježiš, já tam... Já jsem tam nasypal a on vyběh zrovna. Jirko, kde seš? No, tady za tebou jsem. Jo. Jsem vědět, že záda. Ježiš, co je? Tam se nedá chodit, aha. On rozbíjí okna. Tohle mi stačí na něj. Se to blbě ovládá hrozně. Počkej, počkej. Ne, já nemůžu běhat! Pojď, jdem ho vyhantit, vole. Jo, jsem za tebou. Už jsem háže hovna, bacha, granát. Nazdar! Už brečel, slyšel jsi? Vole. Ty to zabil? Jo. Jo, já si říkám, proč mi nejde střílet, jsem píč. Dívej. To máš jako kvárocu. Počkej, kolik máme času? 2,5 minuty máme. Čo ty p***o? Čo, tak ten jenom dobře hožil. Jsem dostal šleha do zátvora. Hele, je venku, bacha, bacha, grana. Jste rozdělili hoši, jo. Jirko, naveď ho sem. Já se vzadu v tomhle, počkej, si myslí, jestli nedávno. On tu dupe někde pod náma. To se vsaď, že tady dupu. Bužolé. Nazdar ty kur... Proč mám jednotlivky? Proč mám jednotlivky? Je tady. Pusť nahoru, je tam ten kok. Pojď. Fuj. Tady dupe někde. No venku. Je tady. Pojď sem, pojď na rampu, ne? Pojď na rampu, ne? My tě odbavíme. Kde seš ty svině? Fuj. Takže. Já si myslím, že bychom měli prohrát ty kufry. Protože naposledy ta Češka, kámo, 30 kilo toho měla, kámo. Ty vole, on je nahoře, ne? Jo, hodil do mě granát, ten p***s. To může na zatím sloupkem. Já si myslím, že ten kouř ho prozrazuje, ne? Hele, on se skočí dolů teď. Tam nebou tak. Je Peťa. Rychle. O, tady někde, za mnou. To víš, už. Je tady dole, no. Je tady dole, no. Měl bys odletět, vole. Je nasypaný, Jirko, ale. Jako nasypaný. Krása, a já nevidím, kdo si hápka. Tak pojď, já ti je přečtu. Je nahoře, na střeše. Tak jak predátor vypadá. Ty vole, jež do vojáku. Ty vole, jsem víc postranej za tu zrůdu, než za ty vojáky, ale. Jdem se projít, jdem vole na svačinu. Bacha na zdi, jo. Kámo, neviděl jsem ho ani hovno. Už ho cítím někde v zádech tady. Už ho cítím někde. Já ho cítím trochu. Cítím to tolpí. Jo. Proč mám jedno raný? Jdu do letadla. Ne. Tady jsem.
Okej, okay, já jsem tady nahoře. A, takže on šel za tebou. Dobrou, Jirko. Dobrá. Jirko, už mi stojí na tebe. Ty vole. Ano, a prý. Kam ona je p***b do stolu přitom? Hele, hele, tady granáty ze střechy někde. Bacha, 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 jak se po tom předu. Kde je? Kde je? Já nemám kde víc. Jirko? Kde jsi? Tady co, dupe? To jsem já. Ne, dobře. Tak ne. Čo to? Tady je u mě někde. Teď jsem... Nejseš pík, doufám. Trošku. Aha, běží tou chodbou. Granát, tady spadnu ze zvora. Jau, Mirko, pomoc. Je tady, Ne, ale jo. Ty vole, Pavlis, co ti je? Bájo, co ti je? Tak na nás nemůže. Jirko? Ano. Jsi tu? Ano. Blíž než si myslím. Tady se nic nekalýho neděje, jo? Ne, už tě vidím, Máš strach. Slyším kroky. Ne. Kluci, co je k***o, z mě lítá krev? Já jsem řekl, ať tam dá tmu a tady je víc světla, než u mě doma, vole. Dobře. Hej, to tady je někdo roztekaný za mnou, úplně totálně na stračku. Tak to tady flashnu. Co? Jak se to rozbalo, já se poseru. Pojď dovnitř z druhé strany, tady jsme bezpečí. Bacha, je tu, je tu! Jseš tady ve... Jsem tady! Pojď si pro mě! Jenom já a tohle devítka a ty. Vidíš to? A můj granát. Vidíš jak má... Jo, počkej, to seš ty, Petře, já myslím, že Jirka je z Ruda. Jirka je taky z Ruda. Já mám ten kvěl. To je Petr. Tady, tady je. Tady teďka vyskočí a smahne mě do držky. Jo. Já to věděl. Ty vole, co seš orakl do p***y. Domluvit se můžeš, ale ona si ti chce dát kapříčku. Je za tebou, Jirko. Pedigríčko! Okay. Dobře, nebyš... Mně to je úplně čum, co mám v ruce. Jenom já a tohle, vole. Čum, já mám v druhé ruce flash. Odjistí mi ho, odjistí mi ho. To nejde vytáhnout, to co číset. Dobrý. Čum, on přiběhne, já pustím ten flash, to omám, já rozstřídím ho. Počkej, já si tady dám bandáž, připravím. Já se ho, připrav si, co chceš, já se ho nemusím bát. Tohle není Tarkov, ty vole, tak se nemůžu. Flashme ho to. Jo, pošlo ho to. Delto, instruktáž je jednoduchá. Takhle do něj musíš kosit. Takhle, vole. Ano, ma jedeš. Že se to nějaké dělá? Mám za zbraň. On je tamhle. Tam tady kosí ten tak. Ne, já nemám čím střílet, kámo, už nemám náboje. Kecáš, kosím se. Nemám náboje. Deltu. Ne, já nemám náboje. Ne, nějak se domluvíme. Bylo to dobrý, ne? Bylo to na gangstry hodně. Chcípni, chcípni, já jsem nebo kdo. Co to má za gunu, vole, čum na něj. To jsme tady neměli. Počkej, on nemá pořádnou gunu. On má paintballku. Takže to není gana, je to paintballka. On má paintballku, vole. Já, to, počkej. Ne, to mě... Ty ho označkuješ, já ho flashnu, kámo. A Petře... Já ho vymr... Smahneš. Jo. Už máš krev. Protože to mě střelil. Dej Ačko a trigger. A dej si tam mute na switch. Ne, já dal switch tým. Ty vole, kámo, ty jsi ho uspal, čum. Tady leží. Tady je. Co je, Jirko? Mě nesmahneš, mám ještě 3 náboje. Vem si tu druhou pistol. Pavle, vem si druhou pistol. Poslední náboj a to mi stačí, já vím, že jo. Bůh, jedna kulka. Kdybych byl sniper, vole, v druhý světový a poslal před mě Hitlera, znáš ten příběh, vole. Co píč? Tak seš na 2 půlky, Pavle. Já mám tuhle ganu do p***y zrovna já. Tady je! Mám ho! Jedna rána jo, už má. Jo, já myslel, že je mrtvej. Aha. Tady další. Běžel, vole, dozadu. Kluci, dejte si kávu, já ho ulovím.
jak ho hantí, ty vole. Je u mě. Yes. O, jeden se vám trhnul. Delta ne, utíkej ty kru... Delta de solo. Jdu si pro něj, je v píči. Ne, tady je pomoc. Je tady. Zazdí, je zazdí. Kde pak je? Kde pak je ten zlej Pavlis? To je co sebral, ne? Ne. Za mnou. Mám ho! V levý kapse. Máš sumky, Omar. Máš tady ten kopot. Tady, jo, za deltou, za tebou. Jo. Kamu, já do toho nemám náboje, když jsem ti... Jsme v pítírko. Ty, když si vemeš mojí zbraň, tak nemůžeš jí přebít. Ne. Jo. Jo. Spider-Man léčí už. Delto. Je strašně nahytovaný. A honím ho. Jo, konečně někdo. Alien versus Predator, vole. Nezniknu jen tak, Peťo. Ty jsi ten Alien. Ty on je slepej. Jak v těch horor. Pavlis, hej, ale vlastně počkej, Peťo. Pojď sem, na, Peťo. Vem si tohle. Ne, poslouchej. Vem si dvě pistole. Já ti rozumím, ale hele, Delta. Počkej, Delta. Ale poslouchej. Tady je krev. A Delta ho nakrmil taky. Au. Proč jsi se přehlebol? Je tady. Nevidím ho. Ne. Ty vole. Zab ho. Yes. Ne, hrži ještě. Skáče kolem tebe. Já jsem zamotaný do kamenu. Co si děláš?